Dnes si povíme něco o diagnózách, se kterými se u našich pacientů setkáváme nejčastěji. U žen to bývá především snížená ovariální rezerva. Tato diagnóza přitom neznamená definitivní ztrátu plodnosti. Produkce hormonů ve vaječnících může být stále v pořádku, ale zásoba vajíček ve vaječnících již podklesla pod normu typickou pro váš věk. Co s tím můžete dělat? Objednejte se na screening ovariální rezervy. Nepatří sice mezi běžná preventivní gynekologická vyšetření, ale na naší klinice ho můžete absolvovat jako tzv. Test plodnosti. Zahrnuje test na antimileriánský hormon neboli AMH, který doplníme dalšími vyšetření. Ultrazvukovou folikulometrií, tzv. Antral follicle count a testem na hladinu folikulostimulačního hormonu. Tak umíme získat informace o stavu vaší zásoby vajíček a navrhnout postup léčby. Pokud se předčasné selhání vaječníku vyskytlo u někoho v nejbližší rodině, vyšetření ovariální rezervy je vhodné absolvovat už v mladém věku. U mužů bývá nejčastější příčinou neplodnosti tzv. Patologický spermiogram, což znamená hodnoty, které nesplňují normy Světové zdravotnické organizace. Normou je alespoň 15 milionů spermií na 1 ml ejakulátu a alespoň 40 % pohyblivých spermií. Vyšetření spermiogramu může přispět k včasnému odhalení problémů s plodností. Toto vyšetření je rychlé, snadné, bezbolestné a nepotřebujete k němu dokonce ani doporučení od odborného lékaře.